pan premiér je stále v euforii, jak všechno funguje. Tak já mám tady článek. České domácnosti loni platili za elektřinu nejvíce v Evropské unii. Přestože Česko vyvezlo takřka nejvíce elektřiny v celé EU. Vy tomu rozumíte? Vyvážíme elektřinu a platíme nejvíc. A víte proč, vážení spoluobčané? Protože nás normálně brutálně podvedli. Protože když my jsme říkali, že mají vykoupit 100% ČEZu a to by stálo tak 200 miliard, 200 páde max, tak si normálně vzali 100 miliard z ČEZu, aby si vylepšili rozpočet v dividendě a windfall tax. Kde je ten windfall tax těch ostatních teda? Ne, jenom ČEZ to zaplatil.